Dnes jsme s kamerami televize ranní show vyrazili za krásami naší země. Uvidíme broučky, vodu, lesy a louky. A nebo ne, tohle viděl každý. Co takhle omrknout to, co je pod zemí, zhruba tak v kilometrové hloubce. Dnes vás zveme do Dolní Rožínky. V roce 1954 zde byly zahájeny první geologické průzkumy. Během 2 let zde bylo nalezeno jedno z největších uranových ložisek u nás. V roce 1957 byl otevřený důl Rožná 1 a od roku 59 i Rožná 2. Poslední důl Rožná 3, otevřený v roce 1962, se stal nejhlubší šachtou na Moravě. Před samotným sváráním do hloubky kolem 1 kilometru nás čekalo proškolení a také navlečení do příslušných oděvů. Nesměli jsme si nechat ani vlastní spodní prádlo, to kvůli ozáření. Nechyběly ani propriety, které v případě komplikací ochrání náš život. Bude potřeba, tak se za tento pásek trhne, tento kryb odskočí, vyledí tam takovej parkovaná hadice, ústenka, plicní vak, vy se nadechnete už tady tou reakcí. Odstraněním vlastně dochází k tomu, že naběhne chemická reakce a ten přístroj začíná vyrábět kyslík, životnost při chůzi, při větší spotřebě 60 minut, 55. Když budeme někde čekat, menší spotřeba kyslíku proti lotidější systémy. Po všem potřebném jsme připraveni u speciálního výtahu, který nás rychlostí 8 metrů za sekundu přepraví do hloubky 600 metrů. Následně 2 kilometry po svých a také důlním vlakem. Postupně se dostáváme jámou R7S na 27. patro, kde jsme v hloubce zhruba 1050 metrů, tedy nějakých 400 metrů pod úrovní hladiny Jadranu. Možná namítáte, tady to vypadá jako ve sklepě. A máte pravdu, ale až do chvíle, než si člověk uvědomí, že máte nad hlavou miliony tun horniny. Pocity měl každý z nás různorodé. Ono brodit se v hordách kamení po čerstvém odstřelu a proplétat se s kamerovou technikou úzkými průlezy taky není žádná sláva. Závěrem třeba dodat, práce horníka není vůbec růžová. Když si vezmete prašné prostředí, pocit, že na vás může někdy něco spadnout a taky všude přítomné ozáření, nemají to ti horníci vůbec snadné. No a když jsme u toho ozáření, co to naše? V dole jsme byli skoro 3 hodiny. To znamená, vaše dnešní celková efektivní dávka bude činit 10 mikrosíverty. Pro obyvatele je limit roční 1000 mikrosívert. No, sláva, svítit ve tmě nebudeme, takže zdař Bůh příště.